Takže tady já vám dílnu. Když nevidíte, jak víte, jaká bude výsledná podoba té sochy? V hlavě to mám. V hlavě tu představu, a protože jsem viděl a ještě trochu vidím, ano. A hrozně málo, ale stejně člověk má paměť. Uživí vás tohle? Ne. Hlídací pes, už ten název, to je prostě nomen omen. Vyjadřuje to váš zájem opravdu pohlídat ty věci, které jsou nedobré v naší společnosti. Vaše příspěvky mají hloubku, mají i vtip. Ta lehkost, třeba uvedu příklad, je Malecký Robert, jo? Prostě on se i tím trochu baví. Místopředseda vlády Andrej Babiš se stáhl do ústraní svého Facebooku a nevychází na veřejnost. Všichni se proti němu spikli. Vyslal ale vzkaz, já to nevím. A ta investigativa a vůbec prostě žurnalistika, která pracuje pro veřejnost, je zapotřebí, velice zapotřebí. Navštíveno nadpisu rovně jedna odkaz lidé jako Zeman nedůvěrůdnosti. A já vy tomu nerozumíte? Nerozuměla, ne. Aha. Navštíveno nadpisu rovně jedna odkaz lidé jako Zeman nedůvěru v novináře nezavinili, jen jí umí dobře využívat, říká propagátor nového stylu žurnalistiky 26.3.2018. Tak to si čtu Hlídacího psa. Mm-hmm.